Pánové, máte tady takovou nabídku. Jo. Nemám žádnou nabídku. Ale my máme nabídku, jakož tady máte na území ďábla. Takže bych to viděl, takže ďábel fuč a mi peníze hůbs. Ďábel fuč a budeš mít kokot papový asi. Budeme kokot papový. Brácho, nepíš pičovný o klitoris. Koho zajímá klitoris? Prosím, vyfajči mi ho. Kamaže vymrdám jaký děvko, chápeš? Já tě chytím za vlásky a budu tě šukat. Budu tě šukat strašně moc. Na Liko, na stream, na benzone. Tak jsme poslední káda dneska. Na lidé X-chat, jenom to ne. Si vovkaš nebo kámoš MySpace, ozvi se mi dnes. Na Firefox, Google, Kouli.cz, na inbox, očko, to bude chat. Si rocker nebo přítel popu, ze spaní kopu. Rozdám sama, jen tak si četuju. Ty jsi dlama, tebe nemiluju. Čet je na nic, už mě to nebaví, že si bánic mi nejde do hlavy. Na kompu a na Facebooku trávím noci kvůli klukům, jak má to ráno vstávám do pucu, se rychle dávám, čistím si taky zub a pak honem hubky jdu do školy. Pedofil, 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 Já se rychle udělám a pak půjdeme na... Jako to je hned, já budu hned. Zase, kdyby tě mal, tak by si mi uvrlo, než on malé péro. A jaký ho má? Velký. Víš, jak moje? Jo, kámo, hodně. O kolik? A moje o kolik menší? Jaký ho mám? Malý. Ještě. Strašně malý. Mám si s ní porovnať péro. No, málo prostě, a to je o hodně větší. Ještě. Už budu. Mám malýho. Jo.